Ahoj, čau, fanoušku, slouček, jak se daří, jak to jde? Jestli sleduješ slouček už nějakou dobu, jestli jsi fanoušek slouček už nějakou dobu, tak víš, že každé pondělí pro tebe máme jedno nové video a každý pátek pro tebe máme jedno nové audio. Jestli ti naše materiály pomáhají s češtinou, tak budeme moc rádi, když budeš naším patronem na patreon.com. Patreon.com. No a dnešní nové video je videorozhovor. Je to rozhovor s Anes. Anes je z Indonésie a mluvíme o tom, jaká je čeština, jaká je indonéština. A Anes taky sdílí svoji metodu, jak studuje češtinu. No, tak jdeme na to. Ahoj, Anes. Vítej v rozhovoru pro Slouček. Ahoj. Jsem ráda, že dnes jsi tady. A ty jsi fanoušek Slouček. A známe se, protože ty jsi dělala 21 Day Grammar Challenge a dělala jsi videa a psala jsi zprávy. No a dneska děláme rozhovor. Tak děkuju. Děkuju. A klasická první otázka na úvod. Kdo jsi? Odkud jsi? Kde bydlíš? Tak jo, děkuju. Ahoj, jsem Anesia, nebo Anes. A jsem z Indonésie, ale bydlím v Berlíně. A učím se česky už možná pět roky. Ale měla jsem pauzu, tak jo, učím se česky ještě. Proč se učíš česky? To je taky důležitá otázka. Učím se česky, protože se učím ráda jazyky a manžel je Čech, tak ano. Tvůj mateřský jazyk je indonéština. Je indonéština a čeština jsou podobné nebo jsou úplně jiné? Myslím, že jsou úplně jiná, protože například věci a osobní zájmena nemají rod v indonéštině, tak pro nás auto a telefon a židle jsou stejné. A taky on, ona, ono mají jenom jeden slov. To je ideální, to je jednodušší. Ano. Já vím, že ty máš velmi dobrý způsob, velmi dobrou metodu, jak se teď učíš česky. Jaká je tvoje metoda? Protože to může být taky tip pro ostatní. Tak můžu šerovat. Já dělám samozřejmě kurz teď online, ale taky normální kurz. A dělám ráda videa, protože si pamatuju lepší a rychlejší, kdy dělám něco aktivního, tak dělám ráda videa, mám YouTube kanálu, taky dělám videa ve češtině. Můžeme sdílet tvůj kanál tady na Slouče? Samozřejmě. Jaké máš například téma? Protože já jsem viděla, ty máš telefon a takhle mluvíš a mluvíš česky. Jaké je téma například? Například
osobní zejména. Gramatika a taky život ve Berlíně nebo v České republice. Tak všechno. Všechno, co je pro tebe zajímavé a důležité. Ano. Musím říct, že já mám stejnou metodu pro arabštinu. To je perfektní. No a mám pro tebe, Anes, poslední otázku. Ty bydlíš v Berlíně, ale znáš Českou republiku. Máš nějaká oblíbená místa v České republice? Mm-hmm. Líbí se mi samozřejmě Praha. Praha a Brno. Babička manžela má dům na Moravě, tak kdy nebyla pandemie, chodili jsme na Moravu a chodím ráda plávat a na kopaliště slyším ráda Radio Krokodil. Radio Krokodil. Ano. Na moravských Budějovicích. Na kopalište. To je ideální. Radio Krokodil máme taky v Brně. Možná je na celé Moravě. Nevím. Nevím, ale Radio Krokodil a hranolky na kopalište jsou nejlepší. Hranolky s kečupem nebo hranolky s tatarkou? Kečupem. Nebo oboj. Ty už jsi skoro jako Čech. Tak Anes, moc děkuju za rozhovor, moc děkuju, že jsi sdílela tvůj tip na video. A přeju ti hodně úspěchů s češtinou. A uvidíme se v dalším někde na YouTube nebo přes Slouček. Uvidíme se později. Tak měj se hezky, Anec. Ahoj. Ahoj.